lety jsme zjistili, že gen PRDM9 je důležitý pro plodnost samců vzniklých křížením dvou poddruhů myši domácí. Tito samci mají úplnou zástavu tvorby pohlavních buněk, takže se u nich nevytvářejí spermie. Většina kříženců myších poddruhů je však částečně plodná. V našem projektu, který byl podpořen Grantovou agenturou České republiky, jsme zkoumali, zda i u těchto kříženců gen PRDM9 hraje nějakou roli. Gen PRDM9 je důležitý pro časnou fázi tvorby pohlavních buněk. Doktorandi Petr Flachs a Tanmoy Bhattacharya proto analyzovali samčí pohlavní buňky u kříženců s omezenou plodností. Skutečně našli nenormální buňky časného vývoje, které se vyskytují i u kříženců s úplnou zástavou tvorby spermií. PRDM9 je sice důležitý pro plodnost, ale někdy může být i její překážkou. Paradoxně pak vyřazení jedné jeho kopie použitím takzvaného genového knockoutu vede k plodnosti jinak sterilních kříženců. Stejný test byl proto proveden i u částečně plodných myších kříženců. Vyřazení jedné kopie genu PRDM9 u částečně plodných kříženců vedlo ke zvýšení počtu spermií. Stejně tak navýšení počtu kopií genu PRDM9 mělo za následek vyšší plodnost. Když se vědci od částečně plodných kříženců pokoušeli získat potomky, zjistili, že na rozdíl od kontrol začínají plodit později a končí dříve, takže mají zkrácenou délku reprodukčního věku. Jaroslav Piálek z Ústavu biologie obratlovců pozoroval stejný jev u jiných myších kříženců a spojené úsilí obou týmů ukázalo, že tento jev není vzácný a že i zde působí gen PRDM9. Jako bonus jsme při našem výzkumu získali model reprodukčního, zkráceného reprodukčního věku, který bychom rádi využili i v dalších projektech.